Juniorů na koncertu. Po dlouhé době se zde koncertuje. A mám zde kapelníka kapely Pakáš, Jardu. A já jsem tak něco četl, Jardo, o té vaší historii. Bylo to takový hodně nasazený, takhle jak jste říkali. Ono to prý je už tak asi tak 30 let skoro, 28. Tolik ne, ale opouz. 22 jsme slavili letos. 22, tak jsem to trošku, to, my starší už si ty my, roky... My tak vypadáme jenom, my tak jenom vypadáme jako použitelní. My starší si taky to pletem trošku. Ale ten článek, co jsem tam četl, teda ten byl takový zajímavý o tom vzniku. Můžeme to trošku upřesnit? Můžeme, akorát o kterém článku se bavíme. Já jsem asi nic nečet, já teda obecně toho moc nečtu v novinách ani na stránkách, takže... Hele, Pakáž vznikla opravdu před 22 lety úplnou náhodou v hospodě na Marii, se sešlo pár kluků a pojďme si zahrát. Takže to vzniklo jako opravdu folková kapela. A po čase nám nějak přišlo líto, že jsme tak potichu, tak jsme přivzali bubeníka, pak se akustiky vyměnili za elektriky, potom jsme najeli dechovou sekci a teď hrajeme to, co hrajeme. No. Je fakt, že za těch 22 let se v Pakáži vystřídalo asi 23 muzikantů. Ano, no, já jsem právě takhle na tomhle to tak, na tenhle ten způsob jsem si to nějak naštudoval teda, abych nebyl úplně za blbce. A připadlo mi docela zajímavý, že takováhle skupina už s jménem dneska vznikne takhle náhodou, no. A co teda teď opravdu hrajete, my si tady samozřejmě natočíme a ukážeme divákům, jestli jste chráněni nějakýma autorskýma právama teda? Na autorský práva serem nejsme chráněni ničím. Teď momentálně hrajeme ska, hrajeme funky, takovou muziku, škatulky nemám rád, vždycky to musím akorát upřesnit, protože i to skáčko, který mi produkujeme, je naše skáčko a skalní fanoušci skáčka by možná nevěřili, že to je skáčko, proto to nerad škatulku, ale v této rovině se pohybuje, máme dvě kytary, basu, bicí, dva vokály a dechovou sekci, trubka se saxofonem, takže jedeme tímhle směrem, funky ska je to, co nás baví. Jak koncertujete, jak často? Teď je to velká mizérie, ale my jsme měli na podzim velký problém, protože náš hlavní kytarista si ublížil, měl nějaký problém s páteří, takže jsme vlastně od začátku listopadu až do teďka nekoncertovali nikde. Koncert jsme ani neskoušeli, protože mu to nedovolal zdravotní stav. Tohle je náš první koncert od srpna loňského roku. No, uvidíme, jak se to vydaří. A ještě se vás musím zeptat teda... My samozřejmě ty záběry, když je budeme mít, tak je prostě vyždímáme, když už jsem se sem vypravil ve svém věku. A tam se teda rovnou, tady na kameru, můžeme na celé straně něco zapustit? Kdykoliv. Tohle fakt neřešíme, je nám to jedno. Použijte to, jak potřebujete. Tak hlavně, ať se nám ten večer dneska vydaří. Děkuju. My děkujeme. Martine, vaše skupina, já to nevyslovím, jak se to jmenuje? Flavor Fusion. Hezký na příbramskou kapelu, hezký název. To asi je mezinárodní kapela teda, předpokládám. Je to mezinárodní kapela, respektive máme tam zpěváka z Nizozemska, ale jinak my hrajeme v Praze, zkoušíme v Praze. Já jsem něco četl o vašem vzniku a zase to bylo takový zajímavý docela, tak něco nám o tom řekněte. My jsme vznikli tak trošku kuriozně, protože vlastně kromě zpěváka všichni členové jsou současně členy skupiny Pakáž. My jsme se tam vlastně poznali a nějak jsme si jako porozuměli, zjistili jsme, že máme i podobný hudební vkus a protože Pakáž trošičku zvolnila, nehraje tak často, tak jsme se prostě domluvili, začali jsme něco zkoušet a ono to se zdá, že to funguje, baví nás to, takže hrajeme teď takhle. Ono vlastně kolem skupiny Pakáž se vlastně točí, já jsem tak nějak vyčet a abych rozuměl, nebo vystřídalo se kolem 30 muzikantů. Jo, je to pravda, Pakáž hraje dlouho, má za sebou, myslím si, skvělou historii a ty muzikanti jsou fajn a my samozřejmě pořád s Pakáží hrajeme. Jo. To neznamená, že bychom z ní odcházeli. Určitě. Co dneska uslyšíme? Dneska pro nás je to úplně premiéra, je to první koncert, jsme rádi, že nám Pakáž a Víčep umožnili si tady zahrát a my máme připravený půlhodinový set, jsou to všechno naše vlastní skladby a tak žánrově možná je to
už podle toho názvu, my máme rádi různý hudební styly, tak se je snažíme tak nějak kombinovat, tak si myslím, že to je takovej mix punku, rocku, možná trošku jazzu i nějakýho blues a něco tak asi. Já se nemusím dát osy a můžu vysílat vaše vystoupení? Určitě, určitě. Žádný strach. To jako povolení? Jo, děkuju za tu možnost tady promluvit a mějte se hezky a doufám, že se někdy uvidíme naživo. Tak, taky tak, dobrý. Michal Pavelka, Michale, skupina Výčep, jak se vznikli, kdy se vznikli, co hrajete? Tak samozřejmě kapela Výčep je legendární křižanská kapela, vznikla už v roce 89, tuším, takže je to už dlouhodobá záležitost. No a jsme takový pivní big beat a hráváme většinou kolem Příbramy, jako jsme spíš lokální kapela. No, na Příbram nejsem ještě muzikantů a big bandů a krásných kapel a to. A zaprosím tady odteď i Ivan Korený, který je vlastně úplně někde na vrcholu muzikantské éry. A byli tady i Jirka Hejnic a Vašina, to jsou taky legendy dneska už. A co vám dneska zahrajete? No tak my budeme hrát samozřejmě, vlastně to bude taková bestovka dneska večer, protože my jsme taková kapela, která se málo schází, měla by se scházet víc a zkoušet, ale už vlastně moc netvoříme, poslední naše písnička je asi 8 let stará, takže spíš to bude takový průřez z toho, co už jsme za ty roky stvořili, splodili. A budeme se snažit prostě, aby jsme zahráli něco, co naši fanoušci znají. Dobře, my samozřejmě to použijeme naší televizi v nejbližší době a pak teda s vaším svolením, teda, jestli se dostanu, tak uděláme průřez Silvestrem několika kapelama. Dobře, tak se těšíme. Jinak chci říct ještě, že samozřejmě Ivan Korený a tahleta garnitura, o které jsme tady mluvili, tak existuje takový určitý spojení mezi tohletou generací a námi, protože Ivan Korený vlastně byl členem jedné naší skupiny, který taky já hraju, nebo a to ta samé Vládcové vesmíru, a Ivan vlastně s náma taky na začátku hrával, takže jako Výčep v podstatě prochází takovou, jako prochází příjemskou hudební scénu jako Ahasver, v podstatě dá se říct. Je to tak, prostě, když potřebujete někoho na záskok do kapely, tak se ho někde počíte prostě. Dobře, je to tak, no, přesně tak. Díky, tak jo. Těšíme se na konce. Já taky, díky. Naschledanou.